nicméně byl uznán jako čistý zákrok ramenem a teď se ještě do Galviniše pouští soupeři. A Kodítek s Rehorčákem, no tak Kodítek, to je hodně velká odvaha, že se pustí do pěstního souboje. cm, nejnižší hráč extraligy Petr Kodítek teď přijímá naprosto zasloužené ovace. Tohle je kousek nevídaný a měl obrovskou kliku, že proti němu stál pouze Hrehorčák, který měří jen o 9 cm více. Ale podívejte se na tu odvahu Kodítka, který rozhodně tuhle bitku neprohrál, přestože skončil na lopatkách. Ale nedovedu si představit, co by se dělo, kdyby proti Kodítkovi stál někdo na úrovni